Ty jsi na kreku, bráško. Vyhol si ty s***nulo. Tak na CSko, nevím asi třetí cesta. Yo, Twitch, I don't think this is okay. Twitch, I don't think this is okay. I don't think this is okay. Drž hubu! Já mám nevím, pušnou, tady nikdo není. Ježiš, aby přistal tady, to s***se mi. A byl z té týpky, který má leverku, který má čáčku, třetí má zelenou pumpu. Co mají jako? A ty máš co? Nula IQ. To bylo hodně fun. Hodně. Mě pobavilo retrále. Jo. Ne. Jsem psychopat, skáču jen. Nevím, kde ten k***o si bez zíl prostě. Celý ho čeče směje, no. Jenom, že Bufen má na to, že jo. To má nachystaný na screen decku. On klikne a automaticky to napíše třeba XDčka. Prostě od těch botů. Tam kde je? Vašku, hraješ to? Jak to pušnout? Ale nejlepší je skákat do boxu. Nic jiného se nevyplatí tady, si myslím. Tak to jdu udělat teď. No tady ten kášek. Já. No ale reálně jo, jako to bylo. Oh, špatný jsem. Nevadí, já měl 80 HP, dostal jsem bez ukolizer. Je to byla. Kde jsou? Učit insta. Kávo, mě se chce srát, kurva. No. Není rychlý metabolismus. Dělej! Na. A teda. 205 mám. Nehraješ to, že mám. Kamá, se nedokážu přesat, ale že kdybych žral co chci, tak bych normálně přibíral. Tak jo, no. To musí strašně. A to by se ti nikdy nestalo. Já nevím, co bych žral. To by se ti nikdy nestalo. Dělej! Čárčka zase. Ach jo. Jsem rád, že se zabavujete v chatu aspoň. Tam zase. Jo, samozřejmě, že jsem nejvekřový. Ne. Halo. Ne! OK, nevadí, jen OK. OK, nice, G. Jdu vyhrát, jak šelela. Týpni, botej, koho pušuješ? Ratio, bot, clown tady. Crack. Chill out, guys. Co to znamená chill out? Ne, to jsem slyšel jen tak, jsem řekl. Halo, p***y. Takhle hrajou, no prostě, takhle já umírám. Okay, I win this. Tam už, nemůžu to. To něco takového mě prostě zabije, no. Týpek toho, který se schovává pod schodem a čeká prostě s kulátkem a spolu mačem. Oh no! Podívej, co dělá. Co dělá jako? Ok, let's go. Druhý kolo, 3, 2, 1, start. Podívej, co dělá, podívej, co dělá. Oh, dobrý, kamo, ještě to musí jít hodně. Jedním je takovej
nic zabít. Já. Na nul, pana. Klidu, Retro, hej. Yo, Twitch, don't worry, it was joke on me, man. Ha ha ha. Kámo, to si nahrá. Fuck, to fun. Koupičku, nevím. Jdeme smajti. Ne, já to ještě hraju. Mama, mama. Mama, Vortego, mama. Počkej, vole. Mama mia. Tam, to je hrozně pošel. A nechápu, jak mu pak... Je z toho PR, ne, nemůžu to vůbec nic. Kámo, tak si nastaví. Na matat, I remember me. Okay, look at this. Koukej na tamhle play. Mám, Dave, neboj. Halo, já jsem tady buglej, pičo. Já jsem stakli, pičo, co to je, kámo, když se spawnuje. Já budem to CS-ku asi. Bulgana, nejseš to ty? Ne. To s***ka. Tam si šelko? Na. A kde seš teďka? Na high groundu. A, ok. Jaká ta hra? Druhá. Je trefný. Nebo třetí, myslím. Nevím teďka. O, já mám... What the fuck, já mám rengatku s vlasama a do... Tak vypadá. Nice. Tady máš vodu. Kde se? Nice. Vodu jdem ten matchmaking. Já jim zkusím ještě jednu hru, pak jdem. Pomůžu, musím skočit do boxu, vole. Zajímě. Ne, on je na hit. Oni boxujou prostě, kamo to je tak cringe. Oni boxujou jenom a prostě střílej na high. Co dělá tady ten rety, vole? Jsi na kreku, bráško? Zajímavé, ne, to co zrobil jako. Jsi čáčka. Na čáčka. To je taková čáčka, kámo, ta zbraň, já to úplně nesnáším. Jdeme mi pumpu, prosím. Oni měli dvě fialové čáčky. Tak to seš god, yes. Borec. Sometimes we tend to get the... Oh můj bože! On to co zalud, ale prostě... Kámo. Tady na toho zmi teďka. Tak to co bylo za klip? Nádherný.